technologie. Technologie se vyvíjí raketovým tempem. Před 30 lety byl technologický zázrak dostat telefon ze zdi do kapsy. A dneska používáme rozpoznávání tváře. Na lososích farmách. Pro trackování nemocných lososů. Enrique. To jsi nemohl vzít svetr, když je venku -4. Ale zatímco svět kolem nás se mění k nepoznání, jedna stálice se přeci jen vnitru naší civilizace najde. Hokejoví trenéři. Hokejoví trenéři jsou přesně takoví jako před 1000 lety. A přesně o nich budeme dnes mluvit. Sranda skončila, ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV. Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Wow. Toastovej chleba, mýdlo, hokejoví trenéři. Tohle jsou v přesném pořadí tři nejúžitečnější věci na naší planetě. Vést stát jako firmu. Vést stát jako hokejový tým. Wow. Pod vedením hokejových trenérů se z malých usmrkanců stanou zocelení gladiátoři. Jejich blahodárný vliv ale sahá daleko za hranici zimního stadionu. Marie Růžičková vypadala ještě přednedávnem takto. Pod vedením legendárního trenéra Vladimíra Růžičky prošla ale proměnou, které je skoro až těžké uvěřit. Přesto se ale najdou tací, kteří postupy hokejových trenérů kritizují. Uniklá nahrávka z extraligové kabiny dorostenského týmu vzbudila velkou vlnu kritiky, ale i pobavení. A budeš bydlet v tvarohárně. Nechci vidět, že budete žádat nějaký čínský přejetý psi. Dvakrát v týdnu budete žádat hovězí maso. Užet si jenom s vámi, žádný z Kauflandu. Kaufland. Oficiální partner mistrovství světa IIHF v ledním hokeji juniorů 2020. Twitteru ještě donedávna královali epidemiologové samouci. Já sice nejsem epidemiolog, ale zakazovat olizování prkýnek mi přijde docela přehnaný. Nyní se ale ze všech koutů Česka sletli filantropové, kteří tvrdí, že dlouhodobou lásku ke sportu nelze u dětí budovat strachem a křikem. Děti by určitě neměly být podrobeny agresivním výlevům trenérů. Spousta ochránců na Twitteru ale zapomíná, že dětem v kabině nebylo 8 let, ale 15. A v 15 to nejsou děti, ale normální čuráci. Což dokazuje i nezávislý průzkum Českého statistického úřadu. 99% dotazovaných by si radši vybralo jít v noci v Mexiku kolem drogového kartelu, než jít o velké přestávce kolem skupiny deváťáků. Hoši, každý z vás, kdo tady sedí, tak ví, že tohle je ten moment. Tohle je váš čas ukázat, co ve vás je. Ukázat celému světu, na co jste... Co si z tohohle všeho má člověk odnést? 9 z 10 zubařů nahrávku Sloukal doporučuje. Jeho argumenty z kabiny většině lidí dávají smysl. A zdá se, že ohledně hokeje to má v hlavě celkově srovnaný. Jen se člověk nesmí moc zabrušovat do jeho Twitteru. No prdele. Minulý týden získali svou vysněnou postavu tito lidé. Tereza Svatoňová o ní bohužel přišla, což je nám všem moc líto, ale takový jsou pravidla. Tahle komentář vypadá na první pohled příšerně. Na druhý pohled docela dobrý, ale určitě není tak propracovaný jako Instagram story stejka. Tohle je stejk před Insta story. A tohle je stejk po ní. Příští neděli uvidíte. Sranda skončila, ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV.